příležitosti 10. výročí společnosti Valmax jsme se setkali v tomto krásném prostředí, v tomto krásném showroomu, abychom si popovídali s majitelem Maximem Klečeni. Ahoj Maxime. Ahoj Radku. Čau. Mě velmi zaujal tvůj životní příběh. Jak ses dostal k prodeji nebo vůbec k výrobě světel? Mohl by ses o něj podělit? Určitě. Moc rád. Tak je to už skutečně dlouho, ale 10 let, vlastně více, protože vlastně firma vznikla až nějakou dobu potom, co jsem začal nějakým způsobem prozkoumávat ten svět LED osvětlení. No, bylo to v době, kdy jsem se připravoval na přijímačky na vysokou školu a učil jsem se dlouho do noci, protože nebyl jsem úplně bystrý student, takže jsem doháněl plno restů až těsně před tím termínem přijímaček, což se ukázalo jako ne úplně vhodná taktika, ale přivedlo mě to právě k tomu, že jsem zkoušel různý světla, aby jsem dokázal vlastně se učit co nejdýl do noci a zjistil jsem, že to, co jsem koupil u nás v Čechách, tak nebylo úplně vhodný. Tak vlastně víc než abych studoval, tak jsem vlastně si hrál s těma světilkama a zkoušel jsem, učil jsem mi vlastně líp studuje. Mm-hmm. Nakonec jsem se teda dostal na školu, což bylo vlastně fajn, ale hlavně jsem objevil svoji novou vášni a to bylo právě v letosvětlení. Mm-hmm. Jsem to dozvěděl, že jsi i prodával. Prodával jsi to už na škole? Jo, vlastně u toho jsem objevil totiž LED pásky. Do té doby jsem to vlastně moc jako neznal, jako student vlastně střední školy, tak jsem k tomu vlastně vůbec nepřišel, ale ta technologie se mi zalíbila, že jsem najednou měl vlastně plošné světlo, je dlouhý LED pásek, to světlo nevrhalo žádný stín, mělo to příjemný vlastně barevný spektrum, tak jsem to zkoušel dát tehdy vlastně na nějaký bazoš nebo na Aukro, myslím, že na obě tyhle platformy, které v té době celkem fungovaly, no a přicházely z toho objednávky, takže vlastně jsem objednával pásky z Číny a prodával jsem je na Aukro a na bazoši. A kdy ses rozhodl pro to začít s tím podnikat? To bylo už zhruba asi půl roku po tomhle nějakým zkoušení, kdy jsem vlastně byl na vysoké škole a zjistil jsem, že vlastně to, co nás tam učí, mi úplně do života moc nebude. Tak jsem přemýšlel, co vlastně tím pádem s tím životem. A jsem samozřejmě zkoušel nějaký jiný práce, třeba jsem dělal finanční poradenství, jednou jsem dokonce zkoušel nějaký brigády, kdy jsem jako zjistil, že to úplně není to, co bych chtěl dělat, ale finanční poradenství byla zajímavá zkušenost. Každopádně u studia na vysoké škole, kdy vlastně jsem měl nějaký čas navíc, tak jsem společně s brácha mi v tom pomohl. Založili jsme nějaký základní e-shop a tady jsme začali prodávat vlastně LED pásky a žárovky ledkový. Mm-hmm. Já si pamatuju tvoji prodejnu v Komíně, jestli to říkám dobře. Kdy jsi otevřel? Komín byla taková srdcovka. To byl prostě baráček na celkem frekventované ulici. Já jsem byl vlastně kluk z bytu, takže vlastně, ale jako manuálně zručnej, takže vlastně to, že jsme si mohli vlastně už vlastně s mojí teďka už vlastně manželkou, tedy vlastně přítelkyní vlastně pronajmout baráček a tam otevřít vlastně showroom, bylo fakt příjemné, když jsme to spojili s nějakou práci na zahradě a takhle. No, jaká byla to otázka? Když jsi to tam otevřel, a to není podstatné. Když to je podstatné, ty jsi tam začal vyrábět světla. Je to tak vlastně tím, že tam byly takový vlastně specifický prostory, tak mi to vedlo k tomu, že jsme tam zkoušeli nějaký světidla vyrobit a vyrábět. A prvotně to byly vlastně světidla z LED pásků. Často se nám stávalo, a jsme na to vlastně mířili, že přišel zákazník a chtěl ten klasický LED pásek pod kuchyňskou linku, tak to bylo vlastně náš denní chleba, kdy jsme vlastně v dílně tam vlastně z nějakého bývalého vlastně chlívku udělali si vlastně dílnu, tak tam jsme vlastně řezali profily a pájeli pásky.
tak to jsme dělali celkem často. Až to vlastně potom přišlo do té fáze, že jsme začali nějaký světidla i svařovat, skružovat z hliníku různé rámy a vyrábět regulérní svítidla, které na trhu nebyly. A jak to bylo dál potom? Stačilo vám ta prodejna, nebo jste se potřebovali rozšířit? Jak ses vlastně dopracoval tady k tomu krásnému showroomu? Tak v tom Komíně jsme byli vlastně 6 let. Tehdy vlastně tady jsme už věděli, že tam ten showroom je pro nás malej. Bylo to vlastně nějakých 30 metrů čtverečních, takže vlastně fakt skutečně 2 malé místnosti showroomu. Pak tam byly nějaké kanceláře, ta dílna, nakonec jsme i z garáže udělali dílnu, i vlastně ve vrchním patře byl byt, tak vlastně i z 2 místností jsme udělali vlastně 2 sklady, takže jsme se nakonec s manželkou smrskli do 2 místností, obývá kuchyně, ložnice vlastně, takže vlastně 3 místnosti. A zjistili jsme teda skutečně, že nám to už nevyhovuje a začali jsme hledat spíše výrobní prostory, protože nás to táhlo do té výroby, ale zároveň jsme nechtěli jít moc daleko od té adresy, kde jsme byli. Takže jsme našli něco v Žabovřeskách, což vlastně bylo hnedka kousek té provozovny, kde jsme byli, kde byl hezká hala, ale bez showroomu, což jsme vlastně časem zjistili, že nám nevyhovuje. Ale každopádně v Žabovřeskách jsme fungovali skoro rok, myslím, kde jsme vyráběli taky různé svítidla, opět z hliníku, svařovali jsme, u toho jsme už vyráběli napínané folie, ke kterým se možná v průběhu rozhovoru dostaneme. Jak jsme opustili Žabovřesky, v Žabovřeskách jsme začali hledat už nový prostor, který by skloubil dílnu, aby vlastně byla hezká dílna a zároveň hezké prostory. Zároveň jsme zjistili, že je pro nás klíčový mít nějakou dobrou dopravní dostupnost, takže jsme našli budovu, kde je velké parkoviště, je tam vlastně možnost dojet i s velkým autem, kde se složí to čelo a jedou palety zboží. To jsme našli v Bosonohách, kde aktuálně máme dílnu. Původně jsme tam chtěli mít i showroom, no ale před rokem a půl tak jsme tady byli u našeho partnera Smartionu o patro výš a tady ten prostor byl prázdný. A nás to začalo vlastně s kolegy zajímat, protože vlastně ten prostor skutečně všema parametrama vyhovuje světelnému studiu a i byl určen k tomu, aby to vlastně bylo světelné studio, s tím se to vlastně stavilo. No, dali jsme si schůzku s panem majitelem areálu a slovo dalo slovo a je to teďka rok potom, co jsme tu provozovnu, ten showroom vlastně otevřeli. Hezký. Prozrať mi, kteří klíčoví lidé byli pro tebe důležití v životě, no nejen v životě, ale i vlastně k rozšíření a posunu společnosti. Určitě. Těch klíčových, já bych řekl, že vlastně téměř každý člověk, který prošel naší firmou, byl pro mě nějakým způsobem klíčový. I ti, kteří vlastně přišli a odešli, tak mi něco naučili. I ti, s kterými jsme se rozešli třeba nejdřív horším, tak teďka vlastně jsou naši kamarádi a vlastně zpětně se tomu zasmějeme. Ale takový nejklíčovější lidé určitě, tak vlastně jednak je moje manželka Andrea, která vlastně spolupracuje vlastně u nás ve firmě asi 7 let. První 3 roky vlastně se tomu nevěnovala. Jela si vlastně svůj biznis, tak teďka nám vlastně pomáhá se vším, co vlastně nějakým způsobem na firmě buď to zbyde, anebo co jí baví. Radši dělá určitě ty věci, co jí baví, než ty, co zbydou, ale občas toho zbyde prostě víc, než toho, co jí baví, takže někdy to je doma těžký v tomhle tom. Určitě bych chtěl zmínit vlastně kolegu Lukáše, je to můj kamarád z dětství, kterýho jsem kdysi pozval na jednu instalaci, jestli mi pomůže s nějakým světlem u zákazníka, kde si pamatuju, že jsem vlastně chodil na instalaci sám a bylo tam svítidlo, které bylo velký, myslím nějak 3 metry na 1,5 metru a viděl jsem, že ho prostě sám jako nemám šanci nikdy nainstalovat.
tak jsem mu jako jen tak napsal, jestli nechce přijít, no a vlastně od té doby spolupracujeme, takže to byla taková celkem sranda a Lukáš teďka vlastně, dalo by se říct, že je téměř u každého klíčového rozhodnutí ve firmě, co se děje, tak vlastně jsem já, Andrea a Lukáš vlastně víceméně my udáváme směr to, kam se bude firma vyvíjet a rozvíjet. Zmínil jsi, že jsi chodil na montáže. Chodíš pořád? Jasně, montáže mě strašně moc baví. Montáže fakt mám rád. Samozřejmě čím dál víc práce mám v kanceláři, ale vnímám to tak, že vlastně ten kontakt jednak s tím samotným zákazníkem na montáži, jednak s montážní skupinou je fakt klíčový a taky to, že vlastně mám pohyb, což je fakt fajn, že člověk třeba nemusí mít myšlenky, že měl by sem si jít zaběhat. Je daleko užitečnější, měl by se mít s klukama na montáž, stačí jeden den v týdnu a je to daleko výživnější, než jít jako běhat. Zároveň vlastně vidím aktuálně, co se děje, vidím ty nějaký, samozřejmě i ty komplikace, které u té montáže nastávají a jsem strašně moc rád, že jsem u toho celého procesu, takže vlastně já samozřejmě, i když teďka tady máme rozhovor v takovýmhle dress codeu, tak vlastně více pořád ve firmě zastávám téměř každou pozici a sám si na dílně občas něco vlastně nachystám, chodím s klukama na montáže, občas musím dělat i nějaké faktury, takže určitě montáže jsou to, co mě hodně baví. Jako děláš to jako správný podnikatel, že si projde všemi činnostmi ve firmě, aby věděl, co to obnáší. Určitě. Jako to, co mě teda samozřejmě nebaví, tak je třeba balení balíku a posílání. To mi ani moc nejde teda, musím říct. Tomu rozumím. Takže to mi moc nejde, ale jo, ve finále určitě jsem samozřejmě prošel ty vlastně všechny procesy a moc rád se k ním jako vyvracím. Aby jsem i kvůli tomu, že vlastně rád ty procesy si nějak se snažím zlepšovat, což vlastně krátkodobě třeba může někomu u nás vadit, že to dlouhodobé zlepšení vlastně nějakou dobu trvá, ale jo, procházím si určitě pravidelně všechny procesy. To děláš dobře. Každopádně mě zajímalo, co zákazník od vás získá, jakou vlastně výhodu mu třeba poskytujete, nebo co je takové know-how vaše, co ty zákazníci ocení na vás? Tak tady bych to chtěl asi uvést tak, že vlastně naše firma tak má takový 4 pilíře, bych to nazval. Jeden pilíř je výroba zakázkových svítidel. Tam si můžeme představit vlastně už klidně normální jeden LED pásek třeba nad akvárium například, ale zároveň z těch LED pásků jsme například osvětlovali všechny Alza boxy, bylo to asi 27 000 svítidel, takže skutečně i jakoby celkem rozsáhlá výroba. Ale vyrábět umíme i vlastně velkoformátový napínaný světila, takže to je vlastně výroba. Potom máme návrh a dodávku svítidel, kdy vlastně zákazník přijde semka k nám na showroom a my s ním projdeme ten projekt, který vlastně on má. Pokud staví dům nebo rekonstruuje byt, tak to s ním celý vlastně projdeme. Projdeme si ty svítidla, které by tam on chtěl mít, učíme si nějaké cenové hladiny a vybereme ideální svítidla, kterému dodáme. Ten třetí pilíř, tak jsou samotné ty instalace, kdy vlastně to je naše jedna asi z největších přidaných hodnot pro zákazníka, protože vlastně zákazník tím získává tu komplexnost té služby, kdy ty jako zákazník nemusíš mít vlastně vůbec starost o to, jestli když ti to světlo odejde, tak co s tím potom. Protože běžně se stává to, že vlastně, když se těch svítidel instaluje stovky, tisíce, tak sem tam se prostě stane, že některé svítidlo je prostě vadné, anebo se ta vada projeví třeba v nějaké krátké době a potom se běžně stane, že to svítidlo se musí demontovat, dát na reklamaci, reklamace se vyřeší, nainstaluje se zpátky. Když dodavatelská firma neprovádí instalace, tak ty jako zákazník si musíš zavolat elektrikáře, který to světidlo demontuje,
dovezeš ho nebo ho pošleš do světelného studia, to světelné studio ho to svítidlo vyreklamuje, pokud neřekne, že to je chyba montážníka, to je potom horší problém, vyreklamuje, pošle ti ho zpátky, ty si znova zavoláš montážníka, který ti ho nainstaluje zpátky. To je vlastně standardní postup, když si nakoupíš zboží, které je bez instalace. Když si vybereš firmu, která to provádí s instalací, tak ty zavoláš nám, že svítidlo odešlo, my pošleme montážníka na naše náklady, protože vlastně je to součást vlastně našeho servisu. Svítidlo vyřešíme reklamaci, protože vlastně tebe jako zákazníka už nezajímá, jestli to je vlastně problém u instalace nebo vadný produkt. My to vyřešíme, svítidlo nainstalujeme zpátky a ty to máš vlastně bez starostí, bez žádných dalších finančních nákladů. Zároveň ještě ty jako fyzická osoba, když nakupuješ svítidla i s instalací, tak se pohybuješ v nižší daňové sazbě, v 12% DPH, místo toho, když si nakupuješ světla normálně z e-shopu, tak vlastně máš 21% DPH a pak si voláš ještě vlastně toho technika, montážníka. Takže tohle je vlastně, to jsem trochu rozvinul ten třetí pilíř. No a potom ten čtvrtý pilíř, ta přidaná hodnota je, že stejně tak jako nové technologie, jako ledkových čipů, tak v mojí vášni jsou napínané folie, napínané stropy, kdy vlastně ten showroom je určitě největší showroom v Čechách s napínanými foliemi, kdy vlastně máme tady vystavených asi 60 napínaných folií vlastně v tom jejich přirozeném stavu, takže jsou skutečně naplý tady na stěnách, na stropech. Máme tady i v akustickém provedení a tím, že jsme specialisti i na svítidla, nebo hlavně na svítidla, tak my zaručujeme zákazníkovi, že vlastně pod ty folie se dají ty nejkvalitnější ledky, což vlastně máme v tom velkou konkurenční výhodu oproti firmám, které se třeba specializují pouze na napínané stropy. Ti jsou odkázáni na to, že vlastně potřebují si od někud nakoupit tyhle technologie a nemají nad nimi tak velkou kontrolu, jako my, kteří jsme vlastně přímo výrobcem těch samotných ledek. Takže vlastně v tomhle jsme specialisti ve svítících napínaných stropech a na tohle téma nás oslovuje skutečně hodně zákazníků a firem, aby jsme jim udělali skutečně profesionální řešení napínaných stropů. A kdy se to stalo tvou vášní, napínané stropy? To je asi tak před nějakýma 6 rokama, 7 rokama, kdy mi si ta technologie vždycky strašně moc líbila. Viděl jsem, jak to někdo nějakým způsobem dělá, potom jsme byli poptáváni firmami, které instalují napínané folie právě, kdy jsme vlastně dodávali samotný LED pásky po ty napínané folie. Takže to probíhalo tak, že vlastně, že jsme udělali, nebo prvně to probíhalo tak, že jsme dodali jenom pásky někomu, který to měl, nějaké firmě, která to měla pod napínaný strop. Pak jsme viděli, jakým způsobem to instalujou. Celkem jsme se zrozili, že to dělají fakt špatně. Tak jsme jim navrhli jsme jim řešení, jak to udělat lépe a dodali jsme jim vlastně my to děláme tím způsobem, že jsme jim dodali vlastně takový velký formáty desek, na kterých už vlastně my nadílně aplikujeme LED pásky nebo LED moduly přesně podle toho daného prostoru. Takže my si to vlastně nadílně celý nachystáme, zkompletujeme, zapojíme, zapájíme, otestujeme, necháme to nějakou dobu jet, aby jsme si ověřili svítivost a funkčnost. A potom takhle celý ten vlastně set vlastně rozložíme a dodáme ho zákazníkovi a nainstalujeme na strop. Takže vlastně odpadá tam taková ta věc, kdy vlastně někdo na místě lepí stovky metrů, a to jsou skutečně někdy stovky, někdy tisíce metrů pásku na strop a každý zvlášť pájí. Jo? Takže my jsme vlastně to tímhle s tím nachystali pro ty montážní firmy a pak jsme si mysleli, že vlastně přijde to největší know-how, to natažení toho stropu, ale zjistili jsme, že vlastně to natažení stropu je nic oproti tomu té pečlivé přípravě. Takže vlastně, když jsme viděli vlastně, jak to probíhá a to nejtěžší jsme měli za sebou, tak už byl vlastně celkem jako malý krůček jenom tu službu dělat skutečně celou a taky vlastně v perfektní kvalitě. A kam bys třeba ty napínavé stropy doporučil? Já osobně bych je doporučil samozřejmě všude. Doma je máme všude, ale můžu říct určitě to, kde jsou nejvíc poptávaný a kde vlastně samozřejmě i ekonomicky mají největší význam. Tak určitě jsou to koupelny, kdy vlastně je to jednak malý prostor, jednak vlastně je to prostor, kde většinou v koupelnách
nejsou velký okna a kde je velký nárok na osvětlenost. Když se páni vlastně holí, dámy se malují, tak potřebují skutečně silné světlo. Málo kdy třeba zrcadlo nebo standardní stropní světidla poskytnou to světlo, co potřebuje ten člověk. A zároveň vlastně tím, že ten napínaný strop svítí úplně celý, tak to světlo je takzvaně bezstinné, takže nevrhá žádný vlastně stín. I když se člověk holí, líčí, tak vlastně ten strop nevrhá žádný stín. Tím pádem to činí skutečně ideální osvětlení do koupelen. Potom jsou velmi často poptávané chodby, kdy vlastně ta chodba dává smysl v tom, že je to taková vstupní hala do domu například, kdy vlastně, když pozveš domů hosty, tak samozřejmě chceš, aby to vypadalo hezky, a když pozveš domů hosty a rozsvítíš svítící strop, tak tu nemovitost to hnedka ten první dojmu vlastně posouvá na vyšší úroveň. Takže tohle jsou takové jako dva nejčastější poptávky, co se týká svítících stropů. Potom velmi často dáváme do kuchyní, kdy vlastně jakoby má zákazník nárok na velmi silné světlo na třeba barový pultík. A potom už vlastně se už potom dál jako moc mezi nakladou, protože lidi si to vymýšlí do různých prostorů. My rádi podpoříme každou i bláznivou představu, takže jsme dávali stropy například na točité schodiště, což vlastně je technicky velmi náročný udělat, ale nás ty výzvy skutečně baví. Velmi často děláme černé lesklé stropy do garáží, kde jsou nějaký luxusnější nebo sběratelský auta. To je teďka taky hodně poptávaný, protože vlastně, když už má někdo nějaký fakt hezký skvost, tak ho chce vidět ideálně i na stropě. Takže vlastně ten zákazník skutečně, jak se natáhne ten strop, tak vlastně na to auto se dívá takhle, může se podívat i z odrazu ze stropu. Takže těch možností je skutečně hodně. No, já jsem se chtěl zeptat na nějaký jako kuriozní příběh s těmi napínanými stropy, protože jsem se dočetl něco o jednom místě, ale ty možná to dopovíš, nechci napovídat. No, těch míst bylo skutečně hodně. Některé teda bohužel nemůžeme jmenovat, protože vlastně někteří zákazníci nechcou být zmíněni. Ale dělali jsme třeba napínaný strop na soukromém zámku, což bylo vlastně velmi zajímavé, kdy vlastně jsme zjistili, že existuje řemeslo vodní atrakce, což jsem nikdy předtím neslyšel. To je takový to řemeslo, který ti nainstaluje takový ty hříbky, z kterých teče pak voda a takhle. Tak to jsem do té doby vlastně neviděl nikdy. Instalovali jsme stropy vlastně například, co mě vlastně velmi potěšilo, tak vlastně zavolal si nás zákazník dokonce i do Francie na instalaci napínaných stropů, což je pro firmu, která dělá napínané stropy, obrovská čest, protože vlastně právě z Francie je tady tato technologie a Francie tím byla proslulá, že vlastně ty stropy uměla vlastně na perfektní úrovni. Tak tam jsme byli vlastně pozváni na to, že si tam místní firma na to netroufla, na takovou bláznivost, co jsme vlastně chtěli my. Taky to spočívalo v tom, že jsme vlastně tam dodávali potisklý strop a byli jsme zároveň autoři grafiky na to, takže jsme vlastně dodali tu službu vlastně komplexní. Vlastně zákazník si akorát vlastně telefonem vyfotil fotku, že tohle by se mi líbilo, a my jsme ji vlastně pomocí různých nástrojů upravili, předělali, zvětšili, upravili tak, aby na sebe navazovala, a z toho jsme udělali vlastně schodiště a kinosál. To bylo vlastně taková hodně kuriozní. Jinak ještě možná už asi vím, na co narážíš. Já narážím na obřadní síň. To je tady v Brně. To je skutečně velmi kuriozní věc a za celou vlastně svoji praxi s napínanými stropama jsem se s tím nikdy nepotkal, že by tenhle argument někdy vyhrál nějakou zakázku. A bylo to, že vlastně naše řešení bylo nejlehčí ze všech možných. A jedná se lehko skutečně o hmotnost. Takže vlastně naše napínaná folie byla pro tuto zakázku nejlehčí, abych tu zakázku možná popsal. Teda tady v Brně se rekonstruovala
památní obřadní síň od proslulého architekta pana Fuchse, kdy probíhala rekonstrukce, myslím, že probíhala skoro rok. Ta budova se nemohla zbourat, nemohlo se moc zasahovat do kterýchkoliv vlastně částí, protože je to prostě památkově chráněná budova. A je tam strop, který je ve velmi špatném stavu, nebo respektive byl ve velmi špatném stavu, nešel na něho dát sádrokarton nebo zavěsit, protože by to ten strop neunesl. Ta střecha to prostě neumožňovala. Tak paní architektka a pan projektant hledali řešení vlastně, jak to vyřešit, protože nějak to museli vyřešit. A oslovili nás, jestli bychom zvládli udělat napínaný strop ve výšce asi 12 metrů, což je taky celkem jako oříšek, a o velikosti 16x16 metrů. Tak po nějakých technických návrzích a společným vlastně jakoby řešením konstrukčním s panem projektantem jsme vyvinuli řešení, které skutečně udělalo to, že jsme mohli i v takové výšce natáhnout tak velký strop. A teďka tam je napínaná folie, která vlastně měla být požadavek od památkářů, ještě do toho zasahovali památkáři. Požadavek od památkářů byla, by to vypadalo jako normální bílý strop. Takže mají tam normální bílý strop, který váží ale 20krát méně než sádrokarton. Hezký. To byla skutečně jako velká kuriozita. Jsi na to hrdý? Tady třeba na tuto Určitě. zakázku? Já mám rád tyhle výzvy, protože vlastně jakmile vidím, já vlastně pozoruju naši konkurenci, jak pracuje samozřejmě, protože vlastně člověk tam mnohdy najde nějakou inspiraci a viděl jsem, že tohle ještě nikdo nedělal, takovouhle věc. Tak samozřejmě zprvu jsem se toho trochu jako zalekl, že velká plocha, ty folie se instalují tak, že vlastně ta místnost se musí vyhřát. Ta místnost se musí vyhřát na 60 stupňů, aby ta folie měla vlážnost, aby bychom to mohli vlastně natáhnout, tu folii. Takže vlastně najednou je prostor, který je vlastně velký 16x16 metrů, 12 metrů na výšku a ten se musí vyhřát na 60 stupňů. Takže vlastně už jsem samozřejmě propočítával, kolik kilowatů vlastně jakoby hořáků potřebujeme. Jsem se zasekl, sorry. To je v pohodě. A jak dlouho to třeba trvalo to vyhřát, takovou místnost? Můžu to říct takhle, že vlastně pokud děláme třeba standardně nějaký obývací prostor, tak vlastně tím, že máme skutečně výkonné hořáky, tak standardní obývací prostor trvá třeba vyhřát 5 minut. A potom se udržuje nějaká teplota. Tady jsme zhruba hodinu jenom vyhřívali prostor, aby jsme byli vlastně na nějaké pokojové teplotě, protože jsme to vlastně realizovali v zimě, což bylo ještě taky trochu horší. A zhruba další hodinu trvalo, než jsme se dostali na těch 60 stupňů. Takže vlastně 2 hodiny vlastně se ten prostor vyhříval. No a vlastně tam jsme samozřejmě museli počítat s takovými aspekty, že konstrukce byla hliníková, nebyla standardně jen po vodu, ale byla vlastně i v ploše. Hliník má u určité teploty nějakou roztažnost, takže tam vlastně musely být vlastně i dilatační spáry, což vlastně u napínaných folií vlastně se vůbec nedělá. Ta technologie s tím nepočítá, takže my jsme museli vlastně si navrhnout vlastně, jak budou velký, aby vlastně to bylo v pořádku a aby pohledově nebyly vidět. Takže bylo tam skutečně hodně věcí, které když jsme vlastně dodělali, tak jsem byl na to hrdý a jsem na to stále hrdý. A na začátku, když jsme to vlastně měli realizovat, tak vím, že kolegové, ne, že by z toho měli strach, to jako ne, oni věděli, že to nějak zvládneme, ale čekali, s jakým řešením přijdu, protože navrhnout to, aby to fungovalo správně, aby to hlavně vydrželo tu celou životnost, tak chtělo hodně dumání a hodně jednání, hlavně s projektantem od Ústředního hřbitova. Takže to byla obřadní síň Ústředního hřbitova? Obřadní síň Ústředního hřbitova. Aha, dobře. Už jsi to prozradil. Jo, tahle zakázka samozřejmě může být jmenovaná. Já jsem ty zakázky, které jako jsem nechtěl jmenovat, to jsou většinou jakoby plno lidí, našich zákazníků nechce, aby jsme si ty zakázky třeba fotili nebo prezentovali, protože vlastně mají proto své důvody. Jasně. Je to pochopitelné.
Zmínil jsi Alza Boxy. Je ještě nějaký další podobný projekt, na který jsi třeba hrdý, na který bys chtěl zmínit? Určitě. Dělali jsme, a to se mi taky vlastně hodně líbilo, pro firmu v zábavním průmyslu, vlastně vyrábějící výherní automaty, tak jsme vyráběli osvětlení na ty samotné vlastně mašinky, všude vlastně po obvodu to vlastně bliká, svítí, tak to jsme vlastně vyráběli asi kolem 1000 kusů sad osvětlení na ty automaty, které vlastně se vyrobily v té době, kdy už tady v Čechách byly zakázaný, takže vlastně všechny jsou a fungují většinou v Jižní Americe, nebo myslím, že ještě říkali v části nějaké Afriky, protože vlastně v Evropě vlastně to, nebo v Čechách to být vlastně nemohlo, tak i u takového počtu vlastně se nám nevrátil na reklamaci vlastně ani jeden kus. Už je to asi 5 let, co to vlastně funguje a vlastně mám zpětnou vazbu, že skutečně vlastně fungují, že to je v pořádku. Že svítí v Jižní Americe, jo, teď. Svítí v Jižní Americe. Ano, obyvatelé Jižní Ameriky můžou díky těmto automatům určitě vyhrávat nějaké obnosy, anebo třeba ne. Takže to je třeba jedna zakázka, která se mi hodně líbila a jsem taky vlastně moc rád. To se vlastně ty Alza Boxy, tak taky vlastně reklamace úplná nula. Vlastně víceméně všechny, i když to byl obrovský počet kusů svítidel, nachystali jsme si vlastně do rezervy. Je to vlastně 2 roky, co jsme na té zakázce začali pracovat. Rok, co jsme vlastně skončili, trvalo vlastně rok a ty boxy svítí vlastně každou noc. Venku, i když je mráz, i když jsou vlastně v Jeseníkách, i když jsou vlastně prostě někde na Jižní Moravě vlastně, tak svítí vlastně pořád a ani jeden vlastně se nevrátil na reklamaci. A to by se určitě vrátil, protože vlastně, nebo kdyby se pokazali, se určitě vrátí, protože servisní smlouva je hodně přísná, takže to bychom věděli určitě. Na kolik let třeba? Ta záruka? Záruka je na 5 let, ale my vlastně garantujeme to, že vlastně když je tam nějaký vadný kus, tak vlastně dokonce náš tým to jde vyservisovat, aby vlastně oni si neměli náklady a nemuseli to nějakým způsobem vlastně složitě řešit. Ještě mě zajímalo, jak třeba je překotný jako vývoj v oblasti světel, jestli jsi schopen to sledovat a učit se za pochodu. Já jsem dřív hodně sledoval vývoj v oblasti samotných LED čipů, to mě hodně zajímalo, hlavně u té školy. A taky, když jsme nějakým způsobem vyvíjeli svítidla na pěstování rostlin, tak tedy vlastně to byla doba, kdy vlastně skutečně ty čipy šly hodně dopředu. Jo, je to asi před nějakýma 6 rokama. A víceméně od té doby vlastně pravidelně samozřejmě sleduju to, že vlastně nějakým způsobem výrobci vydávají nové verze čipů. Začínali jsme u nějaké efektivity 100 lumenů na watt před nějakýma 10 rokama. Teďka vlastně aktuálně děláme repasy svítidel, kdy dáváme čipy, které mají 190 lumenů na watt, takže vlastně skoro dvojnásobek svítivosti za 10 let, což je celkem si myslím jako hezký číslo. Ale spíš, co se hodně vyvinulo od té doby, co vlastně se tímto oborem zabývám, tak je řízení svítidel, kdy vlastně zpočátku byly možná nějaký základní jako stmívatelné žárovky, pásky šly stmívat vždycky, ale nějak základně. A teďka víceméně ten, kdo doma nemá chytrou domácnost, aspoň nějakým způsobem, tak vlastně je v té fázi, že ji hledá, tu chytrou domácnost, anebo už ví, že ji nechce, například. Jo, vlastně jiné fázi zákazníků moc jako neznáme. Takže to se od té doby hodně vyvinulo. My spolupracujeme hodně s firmami, které dělají chytré domácnosti. Snažíme se jim pomoct svítidla do té chytré domácnosti integrovat. Plno výrobců svítidel teda bohužel nenabízí ředitelné svítidla. Takže na naší dílně probíhá velmi často úprava nějakých svítidel. Někdy to je lehká úprava, někdy to je složitější úprava, když si zákazník vybere nějaké svítidlo, které se mu designově líbí a chce ho do chytré domácnosti a výrobce to nenabízí, tak ho předěláme a konzultujeme to vlastně s firmou, která tu chytrou domácnost vlastně řeší, aby vlastně ji dokázali zaintegrovat
to svítidlo aktuální, nebo více svítidel. Takže to se za tu dobu hodně vyvinulo, hodně posunulo a myslím si, že určitě následujících ještě třeba 5 let se to stane spíš téměř standardem, že vlastně domácnosti budou čím dál víc a víc chytřejší. Dokonce vnímáme, poslední trend, vnímáme i ten, že vlastně, že i třeba developerské projekty a i státní správa jde touhle cestou, že už si spočítali, že je pro ně výhodný mít chytrou vlastně v tom jejich případě ne domácnost, ale kancelář, kdy vlastně dokážou efektivně řídit vlastně intenzitu svícení nebo třeba chod nějakých tepelných čerpadel a další vlastně jakoby technologií, které já už tam moc jako neznám, aby jim to optimalizovalo náklady. Dokážou si spočítat vlastně tu návratnost a ví, že to pro ně má smysl. Jak zvládáte integrovat inovace a nové technologie do svých projektů? Snažíme se sledovat samozřejmě ty nejposlednější trendy a vždycky to je vlastně o zákazníkovi, protože vlastně máme třeba typy zákazníků, kteří jsou fandové, že chcou něco nového. A tam vlastně víme, že si můžeme dovolit nabídnout svícení třeba, které podporuje správnou funkci cirkadiálního rytmu, třeba svítidla, které mají změnu chromatičnosti nějakou vhodnou vlastně v různých vlnových délkách. To je v poslední době taky hodně vlastně jakoby poptávaná technologie a nám je určitě vítaná. Ale zároveň vlastně máme zákazníky, kteří vlastně třeba jsou úplně odpůrci nějakých technologií, teďka nemyslím samotných ledek, to už dalo by se říct všichni pochopili. Už není ta doba, kdy jsme začínali, když jsme začínali, tak jsme zákazníkovi vysvětlovali, že skutečně ta ledková žárovka je úspornější než ta wolframová nebo než ta úsporná. Jo, tak to je vlastně, to si pamatuju, jak jsme na to vlastně vzpomínali s manželkou, že vlastně, že to už se nám hodně dlouho nestalo a je to samozřejmě ukázal ten čas, že vlastně bychom museli někomu říkat, že ta ledka je skutečně úsporná. Jo. Tak to už, a to se nám fakt dělo jako pravidelně. Nám chodili vlastně do toho komína, nám chodili třeba zákazníci nebo i vlastně a byli ochotní se s náma a vlastně i hádat o tom, že vlastně ta ledka skutečně úsporná není, když stojí 200 korun a wolframová žárovka stojí 20 korun. Jo, takže vlastně... To si pamatuju. Tak ta edukovanost těch zákazníků za těch 10 let je naprosto extrémní, že vlastně teďka už vlastně to ví každý zákazník, dokonce vlastně zákazníci vlastně už ví, že třeba nechcou mít v ledce modrý spektrum, takže to je třeba, není to nějaká revoluce v technologii, je to jenom v tom zvolit správný ledkový čipy, který vlastně mají tu správnou vlnovou délku, ale je to taková ta je to vlastně to, co zákazník teďka vlastně slyší na sítích, poslouchá to v rádiu, čte to v knížkách, že chce mít světlo bez modrého spektra a dává to smysl a my jsme strašně moc rádi, že to zákazníkům nemusíme vysvětlovat, že to vlastně ví a ti, kterým to vlastně vysvětlíme, tak když si to pak jako chcou ověřit, tak najdou ty informace, že to tak skutečně je. Takže to je takový hezký, že v Čechách nám vlastně ty zákazníci hodně zmoudřili v tomhle tom. Dokonce jsou na to folie, ne? I na mobil, jestli se nepletu. Jsou na to folie. Který tlumí to modré světlo. Jsou na to folie. Telefony už na to mají i vlastně jako vlastně zabudovaný filtr. Rozmohly se červené brýle, což vlastně na to jsou 2 takové tábory. Dokonce i u nás na firmě máme vlastně podporovatele lidí, kteří vlastně, nebo někteří naši kolegové podporují to, že vlastně je dobrý si dát na večer červené brýle, jo. Já teda, ačkoliv vlastně se v tom pohybuji, tak já spíš zastávám názor, že vlastně pokud člověk má večer pracovat, tak je lepší pracovat bez červených brýlí, je pak produktivnější a jít hod později spát, anebo prostě jít spát dřív a pracovat ráno. Jo? Že vlastně ono je lepší spíš nenutit to tělo pracovat pod nějakým zdeformovaným spektrem a mít horší produktivitu, ale je lepší vlastně si přizpůsobit tomu, že když je člověk unavený, tak prostě už má jít spát. No.
Mě by ještě zajímalo, ty zmínil jsi ten cirkadiální rytmus. Jak to světlo, jestli můžeš popsat, jak to světlo vlastně funguje a jak se přizpůsobuje, nebo co vlastně vytváří? Určitě. Ono vlastně, tak jak vlastně člověk vnímá, já se to pokusím popsat co nějak nejlehčejc. Abychom to pochopili. Vlastně cirkadiální, můžeme si to asi přirovnat třeba ke slunci. Když vlastně ráno vychází slunce, tak vlastně má hezký oranžovou barvu. To i vlastně člověk, když vlastně ráno vstane, tak vlastně říká se, že měl by se dívat nějakou dobu do slunka, jednak načerpá vitamin D, jednak vlastně jako by ho to hezky probudí. Jo? A to je vlastně ta krásná vlastně oranžová červená barva vlastně z toho slunka, která vlastně přirozeně vlastně dopadá na lidské tělo a probouzí to ten organismus, pokud není zrovna zataženo. Jo. V průběhu dne vlastně to spektrum je spíše vlastně takový studenější, takže vlastně ten člověk vlastně ví, nebo to tělo spíš ví, že vlastně že je den. Jo, to tělo se nějakým způsobem chová. A zase večer vlastně, když zapadá, tak se to slunce vlastně zbarvuje do jiné barvy, nebo respektive on je furt stejně barevný, ale jak se láme vlastně atmosférou, tak se vlastně zabarvuje jinak. Prodlužuje se vlnová délka. Přesně tak. Takže vlastně tehdy vlastně zase se tělo chystá vlastně ke spánku. Takže vlastně víceméně to tělo nějakým způsobem reflektuje to, co se vlastně děje v té přírodě. A potom je něco úplně jiného, když vlastně se vezme člověk, dá se pod umělý svítidlo, kde vlastně furt svítí jenom jedna vlnová délka, tak to tělo je prostě zmatený a vlastně neví, kdy se má připnout do toho spánkového režimu a kdy vlastně je ten oběd, kdy je to poledne, neví, podle čeho má fungovat. Takže vlastně svítidla na podporu cirkadiálního rytmu jsou ty, které se vlastně v průběhu dne vlastně mění se ta vlnová délka. To se dá buď řešit vlastně nějakýma základníma aplikacema přes telefon a samozřejmě speciálníma svítidlama. Musí být vždycky speciální svítidlo, který to umožňuje, plus se dá řídit třeba aplikací do telefonu, nebo teďka to je velmi často integrováno už do chytré domácnosti, že svítidlo, který podporuje změnu vlnové délky, tak se dá v průběhu dne měnit vlastně ta chromatičnost. Přenastavovat. Přesně tak. Přesně tak. Samozřejmě ještě ten cirkadiální rytmus, tak ono to má vliv jak na náš spánek, tak vlastně na správnou tvorbu melatoninu. To vlastně ovlivňuje vlastně celý ten spánek. Takže vlastně ta věda zatím je skutečně hluboká. Dalo by se o tom určitě udělat několik desítek rozhovorů, dokonce někteří lidi to dokonce dělají, že o tom mluví hodně, píšou hodně, ale tohle je tak jako v krátkosti. No. Děkuju, to bylo jako hezky popsáno a myslím si, že to většina z nás pochopila, aspoň já určitě. Já bych se vrátil k nějakým tvým vizím, nebo třeba vizím a budoucnosti společnosti Valmax. Jestli zmínil nejdřív světla, napínavé stropy, jestli bude něco dalšího. Jo, no už vlastně, už jsme se do něčeho vlastně dalšího pustili. Teďka vlastně, jak vždycky pokaždé, když přijeme k zákazníkovi, tak vlastně vidíme, jak on má vlastně koncipovaný ten vlastně dům a víme, co aktuálně je moderního. Víme, že dneska je moderního to, když má člověk velké okna, HS portály, velkoformátovou dlažbu, betonový strop, minimum nábytku. To je prostor, který vlastně vypadá dobře, ale člověk se v něm cítí špatně. A cítí se tam špatně kvůli tomu, že tam je hodně často špatná akustika. Když si takhle vlastně mluvíme, povídáme si, tak tady, ačkoliv je vlastně velký prostor, tak vlastně máme tady nějaký koberec, je tady zavěšený hodně světel, takže ta akustika se hodně rozbíjí, ale to je přesně to, co vlastně jakoby hodně moderních interiérů nechce. Takže my vlastně jsme se pustili do akustických stěn, kdy vlastně ta technologie je velmi podobná jako u napínaných folií. Nainstaluje se na stěnu rám, do kterého se dá akustická izolace a na to se napne akustická látka. My vlastně dokážeme za tou látkou a v té akustické stěně dokonce jako roztáhnout kabeláž, pověsit vlastně svítidla, takže vlastně i z normální stěny vlastně uděláme nějakou vlastně hezkou designovou stěnu. Zároveň vlastně ne vždycky zákazník
nebo kdokoliv, kdo to pozoruje, pozná, že se jedná o akustický prvek, což my chceme vlastně tam v tom interiéru zachovat ten minimalismus, že když zákazník chce ten čistý interiér, tak ho chce z nějakého důvodu a bylo by škoda tam prostě zavěsit nějaký akustický izolace, nebo akustický vlastně jako rozbíječe toho vlastně řekl špatně, to je jedno, ale prostě když chce někdo čistý interiér, tak ho chce z nějakého důvodu. Takže my se ho snažíme zachovat a hodně krásně se nám to vlastně spojuje s tím, když děláme napínaný strop, tak vlastně můžeme dělat vlastně napínaný strop, akustickou stěnu a vlastně víceméně i bez rekonstrukce bytu nebo domu udělat vlastně takový facelift toho prostoru a zároveň vlastně natáhnout novou kabeláž k těm příslušným svítidlům. Tak to je taková nová věc, do které jsme se pustili. A je to i z toho důvodu, že vlastně někteří výrobci svítidla přišli s tím, že vlastně prodávají akustické svítidla a nám se tady s kolegama prostě ty akustické svítidla vůbec nelíbí. To je prostě, my máme rádi prostě italský svítidla, třeba skleněný svítidla nebo nějaký ty minimalistický, ale jakmile to je prostě nějaká vlastně věc, která je jako nějaká malá budovka, má kolem sebe prostě nějaký filcový obrovský prostě límec, velký jako ten stůl, tak aby to jako mělo nějakou tu akustickou funkci, tak už se nám to prostě moc nelíbí. No. Takže i to nás vlastně vedlo k tomu, aby jsme to uchopili trochu jinak. No, takže... A kde se dají uplatnit ty akustické stěny? Kam bys to doporučil instalovat? No, máme za sebou realizace většinou ve veřejných prostorech, například v jednacích sálech, v komunitních centrech, ve školce, v kancelářích. Ale máme hodně poptávek i na pracovny, kdy vlastně hodně lidí pracuje vlastně z home officeu, řeší si vlastně nějaké koly, jsou vlastně na videomeetingzích, potřebují nějaký ten svůj koutek, kde vlastně jako se cítí dobře, tak tam hodně často vlastně instalujeme právě tyhle stěny spojené s nějakým svítidlem, aby vlastně jsme podpořili vlastně i tu produktivitu té práce. Jsou i světla, jak jsme se bavili vlastně o cirkadiálním rytmu, tak jsou i světla na podporu pracovního vlastně výkonu. Takže s tím to vlastně často spojujeme. Takže asi to je jako učení těch akustických stěn. Ale dělali jsme třeba i akustický strop do wellnesska, kdy vlastně to bylo součástí napínané folie, byla napínaná folie, nad tím byla akustická izolace. A požadavek zákazníka byl ten, aby vlastně vůbec nebylo poznat, že tam nějaká akustická izolace je. Takže vlastně celý strop svítil a nad tím byla schovaná akustická izolace. Že to bylo takový celkem jako unikátní řešení. A doporučil bys to i do těch otevřených kanceláří, třeba open spaceů, jako když potřebují ti lidi se odlučnit, nebo jak to nazvat? Určitě. Pracujeme teďka vlastně na takovém modelu, kdy vlastně kdy se to bude dát použít vlastně do otevřených kanceláří. Prvního testujeme tady vlastně u nás na showroomu, kde vlastně to není úplně open space, ale přitom pracuje nás tady vlastně 5 v jednom prostoru, takže občas se telefonátama rušíme. Takže to nás určitě láká. Myslím si, že vlastně tam je taky hodně prostoru, kam se v tom posunout. Takže do open spaceu si myslím, že to je dost vhodný. Zároveň máme některé poptávky, ale bohužel jsme to ještě nerealizovali nikde jinde, tak máme tady za náma vlastně to je možná vidět akustickou jednací místnost, kterou jsme udělali kompletně z napínaných folií a z akustické izolace, která i když má vlastně velký jako otvor, kudy se vchází, tak stejně když vlastně uvnitř jednání, i když tam teďka někdo vlastně měl jednání, tak my ho vlastně téměř neuslyšíme. Takže vlastně to by jsem moc rád, vlastně, aby jsme takovouhle vlastně věc někde realizovali. Mělo to být na jednom veletrhu, ale tím, že vlastně nám instalace té koule zabere 14 dní, tak to je věc, která na veletrhu se prostě realizovat nedá. Tam to musí být třeba 2 dny a ten 3 dny maximálně. No. Jasně, ale někdo, kdo bude řešit, že nemá jednací místnost, tak si může postavit. V otevřené hale se dá postavit separátně jednací místnost, která bude mít takovýto tvar, který vlastně zároveň svítí, takže když je vevnitř jednání, může svítit červeně, když je volná, svítí zeleně, takže vlastně je to úplně intuitivní, je to vlastně na to jako namyšlené, aby to takhle fungovalo.
Super. Mně se líbí tvoje nadšení pro to, co děláš. Mě by zajímalo, jestli máš čas na sebe a jakým způsobem, třeba jestli máš nějaký koníček nebo nějakou vášeň, kterou rád děláš. Určitě. Na sebe samozřejmě nějaký čas zbývá, určitě. Někdy musí člověk i spát. To musíme všichni. Není toho času samozřejmě úplně nějak moc, ale snažím se ve volném čase. Dřív jsem hodně jezdil na kole, freeride a sjezdy, a pak jsem měl úraz, tak jsem vlastně udělal moc, jako v tom nepokračoval. Před pár rokama jsem propadl novému koníčku jachteření, tak tam vlastně se spolužákama vlastně víceméně z vysoké jezdíme v létě vždycky závodit do Chorvatska, tak to je celkem taková pro mě nová vášeň. A jinak s manželkou jsme koupili na přehradě chatu, kterou si sami předěláváme celou, takže tam pokud zbyl nějaký čas, tak tam kutíme. Spoustu napínaných stropů, jo? To je spoustu napínaných stropů, ano. Kombinace spoustu napínaných stropů a spoustu dřeva. Jakou máš pozici na té jachtě? My se vlastně víceméně střídáme, tak, aby jsme byli univerzální, protože některé závody se jedou třeba i přes noc a je potřeba, aby vlastně každý z té posádky vlastně uměl všechno, takže já teda nejsem kapitán a nemám kapitánské zkoušky, ale víceméně všechny ostatní pozice jsem si vlastně vyzkoušel. Některé jsou otravnější, některé jsou méně otravné, vždycky záleží na posádce, všechno se dá zvládnout. Já jsem měl v životě období, kdy jsem si chtěl dělat kapitánské zkoušky, tak jestli ty chceš dosáhnout takového cíle? Určitě. Chci to sjednout letos, protože jsem slibil vlastně kolegům z firmy, že vlastně letos uděláme jeden týden na lodi. Vezmeme vlastně tady naši vlastně montážní skupinu, což jsou vlastně silní kluci, kteří zvládají pracovat dlouho, takže ti se hodí na tahání plachet určitě. A vezmeme tady vlastně kolegy z týmu, teda pro manželku to bude bude vařit? Ne, to zůstane tady. To bude celý hlídat, ale celá pánská posádka by měla jet letos do Chorvatska, takže vlastně si potřebuji udělat kapitánský zkoušky, aby nám počili loď. No. Tak držím palce. Ale bude to takový hezký team building. Jo, super. Tam jsou jenom dvě varianty. Buď se vlastně úplně dohádáme a vrátíme se jako rozhádaní, anebo se to ten tým jako stmrdí, no. Věřím v to druhý. Já jsem taky zažil několik jacht a vždycky to byla ta druhá varianta. Jo. Takže nemám obavy. Jsou tam nějaký vypjatý chvilky vždycky, ale nakonec si to myslím vždycky jako nějak sedne. Maxime, děkuji moc za rozhovor, bylo to prýma si s tou popovídat a držím palce, ať firma zkvétá, ať se daří a daří se rozvíjet další a další možnosti. Taky děkuji moc za pozvání a to fajn.